tady chtěla v takových podmínkách to. Tak víš co? U nás není nikdo večer doma, takže teď si uděláme malej výlet a večer se jde k nám. To je blbý k vám. A co by to bylo blbý, prosím? Nikdo přijde a co mu budeš povídat? Ale nepřijde, neboj se, naši jsou na návštěvě. No, to jsem vědavý. Národní výbor prodává chalupu a nemají vodní ani chvělá. Nebojte se, já Bohouše se ženu. Miluško, prosím tě, podívej se po strýdovi Bohoušovi, jo? Počkej, vážně. No, na malování nebo stříkačku, ono takový je to. Paní Fuchsová! No? Schádním Bohouše, neviděla jste ho? Já taky, už tři dní, ke mně má přijít na vokál. Vážně? No? Já se zblázním. Já taky. Zastavte to! Vidíte. To vás to ještě neomrzelo, pane Huml? Proč mě to mělo omrzet? No jo, tak ono, samozřejmě na uklidnění nervů. Ale je to dobrý. A já bych vás potom zase nerozstílil. Vy jste nic nechytí. Ale ta násad. Prosím vás, vy Pražáci, vy to máte strašně jednoduchý, pár korun. Těch pár korun. Boudu, k tomu potom porybnýho. Ten za chvíli přijde, že potřebuje motocykl, že do hospody to má daleko, jo? Hned na to zase. Loďku, sekačku na rákosí, jo? Karle, pojď sem. Co je? Pojď sem, píchni do mě, nebo do té mašiny. Administrativa, brzda, pokroku. Nekecej a tlač. Přesedo! Pospíchám. Počkej! Mám čas, jeli kadle. Počkej, kadle, zaráž. Počkej, zaráž. Nezdržuj, prosím tě, co zase potřebuješ? Kvartír, jo. A to hned. Jo, pokud možno ještě dneska večer, ne? Ty, jinak jsi docela zdravý? No, zatím. On má papír na nervy a mě by o ně připravil. Šus. A o kom to mluvíš? O kom asi. On mě bude vyjazovat z chalupy, rapl jeden. Jo, za? A ty nejsi? Prosím někde, abych teďka honem sehnal kvartír, no. Můžeš mě poradit? To bych tě musel nastěhovat a půjdu k naší babičce. Děkuju, Karle. Mouši, ještě chvíli to vydrž. My s tebou výhledově počítáme, že půjdeš do našeho důchodňáku. No jo, no určitě, abych se místo jednoho dětka hadal s 10 bábama. Pěkně do mě, sakra práce. No počkej, jak to bude? Ale já se na to podívám, no. Strž do mě! Já pospíchám, no podívám. Máš tam spojku. Já to řeknu. Máš tam, máš tam benzín. Těch trávku, prosím tě. No, díky. Ahoj. No jo.
piva a ty nepřežiješ rok 2000. Jo, to jsem vám taky chtěla říct, předsedo. Ono se obyčejně zapomíná na ty, kteří pracují obětavě a nezištně. Co? Já vím, paní Fuchsová, já vím, ale co se dá dělá, to už je udělá z funkcionářů. Herbo, jde to svíčku, nebo tě do toho kopnu. Ale vy jste mě špatně pochopil. Víte... Já vám rozumím, kde pak... Ovšem, když se to vezme paušálně, tak lidi jsou potvory, víte? První, co je, co by řekli, jaký pak nezištnej, když je za to placený. Kde pak, já bych se nadělal zlou krev, kde pak? Ale ne, já jsem nemyslela na vás. Ne? Ne, já jsem myslela na pana císaře. No, za ty kuřata. No. Bohuže. No, no jo. Pana císaře. No, tak to zase máte pravdu, to on je. Je. To on je, pilnej a... Nezištnej. Nezištnej taky, samozřejmě. Tak. To... No to je správná připomínka, já to nanesu ve schůzi. No jo, aby to nedopadlo zase jako s panem Humlem. A co bylo s Humlem? Ale no, jak přece zachránil život mladýmu Bláhovi. No, a co byste mu za to dali? Lékárničku a funkci zdravotníka. Právě, no právě. No, právě. No. Právě, právě. Humle, to je ale agitátorka. Mě by zajímalo, po kom ta bába jede, jestli po Bohušovi, anebo po tom Pražákovi. Prosím tě, zrovna ty jí říkej bábo, jo? Zrovna já ty. Já neříkám bábo jako jí, že je bába. Jako bábo, jo? No. Dělám si hlavu a strč do mě, pojď. No. Ale to je samej pan císař, šířice, jo? Jeden císař za druhý. No. Tak jdeme, pojď. Počkej. To je ona. No jo, už je tady. Kde jsi byla? U holiče. A proč jsi na autobusem? No ten mi mezi tím ujel. Ale Karel byl tak hodnej, že na mě počkal. No co koukáš jako lupič, to jsem jí tam měl nechat stát půl šestý. Ale ženský, co měli dneska v efektu? Drž to. Je, ty jsou ale prcovnico. Šmáková nechala rupnout Edu z matiky. Pořád ve sportovním? Vy vůbec nestárnete. Ale Viruško, proč někdy nezavolat? A to víte, blázinec, blázinec pořád. Tak pojď. Přáníš to trochu s tou cenou? No jasně, nevím, 50 si nám přidal. Ale o to snad nejde. Vždyť ty risky nikde neseženeš. No takže co, pánové? Tak nejde. Tak na. Nesprávně stáme tomu přidat tuhle kraxnu. Čau. Ahoj. Teda ty máš styky. Si do ty motorky klidně necháš kopat. Ale o to přece tady vůbec nejde. Důležitý je, že jsem je vzal o kilo, ne? Tak sedej, už jsme tam dávno měli bej. Jsou peníze! A nešlo by to nějak udělat? Je mi líto, kamaráde, ale prošlich si to sám. Já jsem měl dneska poprvé sám letět a chtěl jsem...
co bys chtěl, mě nezajímá. Ale jestli budeš chodit takhle pozdě, tak poletíš. Ale odsaď. Jsi tady s Viktorem? No, chtěl mi ukázat, jak lítá. No jo. Hele, jak to triko vrátím až večer, jo? Líbí se ti? Docela jo. Tak si ho nech, já mám doma ještě jednu. Máš přece narozeniny. Tak dík. Altár. Ahoj, ale co jsem dostala k narozeninám? No, pěkný, takový můžu mít taky. Tak sedej. Jak to? Ty nebudeš lítat? No já dneska nějak nejsem ve formě. Tak sedej, jedem. Ale počkáme na Ondru. To víš, že počkáme. Ondra, pojď! Nazdar, Jožine, přivezl jsem ti ženu. Nechcete jít na kafe? Ne, děkuji, Jašinda. Děkuji. Tak Joško, kdy půjdeme na toho Srnce? Jo, hochu, já teď nemám moc času. Víš, já musím pomáhat doma. Já jsem toho poslední dobou nechal moc na květušce, víš? Nikdy! Tak tomu říká ztráta osobnosti. Bonjour.